Dobrý večer, hudba nám skončila, a to znamená, že se vrhneme na náš dnešní seminář. Moje jméno je Lenka Pavelková. Možná asi je na místě říct něco o mně, proč jsem tady. Působila jsem dlouho, ještě částečně působím na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy, kde jsem se věnovala právě sociální i politické geografii, takže mám nějaký přehled o těchto tématech, o aktivitách, které se v tomto směru dají dělat. A s tím, že moje úplně nejhlavnější téma bylo a je migrace, takže trošku se mu budu věnovat malinko víc, ale to uvidíte. A zároveň v současnosti učím zeměpis na základní škole a gymnáziu Jiřího Gutta Jarkovského v Praze, takže snad můžou poskytnout i nějaký praktický náhled přímo takhle ze školy. Asi je na místě jenom si připomenout, co to je politická geografie, krom toho, že je to samozřejmě nějaká poddisciplína geografie, tak je to geografie, která se zabývá vlastně politikou ve vztahu k prostoru. Tom, jak geografický prostor ovlivňuje politiku a naopak, jak politika ovlivňuje ten prostor. Takže je tam samozřejmě stejně jako u dalších geografických disciplín je velký překryv s dalšími obory. Tady v tom případě určitě politologie, do značné míry historie a podobně. Takže překryv s ostatními disciplínami velký, což je samozřejmě pravda i pro další oblasti geografie. Někde máme překryv s biologií, s fyzikou a podobně. Takže to je případ té politické geografie taky. Těmi tradičními tématy, kterým se věnují kolegové se zaměření na politickou geografii, je určitě geopolitika, různé konfliktní oblasti, typu Blízký východ například, světový systém, organizace světového systému, jádrové oblasti, periferie a podobně, politické systémy jednotlivých států, ale zase v nějakém vztahu víc k tomu prostoru, vztahy třeba mezi jednotlivými jednotkami, regiony, kraji a podobně. Mezinárodní integrace, to znamená nějaké mezinárodní organizace, Evropská unie, NATO a podobně, jejich vliv na fungování těch států a i třeba vliv na ten světový systém, na to, které státy třeba mají slovo, mohou ovlivnit ten systém a tím pádem třeba život ve všech státech, i v těch periferních. A patří sem určitě i evropská integrace, která je velice prostorovou záležitostí. K některým těm tématům se dostaneme. Tak. Takže to je jenom na úvod, aby jsme věděli, o čem se bavíme. Proč učit politickou geografii? Samozřejmě jedním důvodem je, že je to prostě součást geografie, učíme-li zeměpis, tak máme jednotlivé jeho součásti. Já tady mám nějaké nápady, proč si myslím, a já i kolegové, že je to důležité téma. Pro přehled, možná i vás to k něčemu zase inspiruje, proč vlastně se zabývat některými těmi tématy. Často jsou tady témata velmi aktuální. Například u těch konfliktních oblastí, bohužel, samozřejmě bohužel, ale je to tak, jsou věci, třeba čteme v novinách, děti možná nečtou v novinách, ale mohou zaslechnout, nebo i v nějakém podcastu se témata rozebírají, je to něco, co se aktuálně děje. A je samozřejmě dobré tomu rozumět, reagovat na to, rozumět třeba nějakým kořenům těch konfliktů například, nebo pokud se hovoří o evropské integraci, například téma Brexitu je velmi svázané s politickou geografií, takže je to něco, co vlastně nás často obklopuje, mluví se o tom. To už vlastně navazuju nebo rozšiřuju to, co jsem řekla, ta politická geografie velmi pomáhá pochopení světa, souvislostí toho, co se děje. Neznamená to, že fyzická geografie nebo třeba sopečná činnost nám tomu nepomáhá, samozřejmě, že ano, ale zase ve vztahu třeba k dění ve společnosti, o tom, co řešíme v nějakém našem každodenním soužití,
tak ta politická geografie může určitě hodně pomoct. A obecně vlastně ty geografické aspekty dění ve světě, proč se něco děje tam, kde se to děje, oni třeba i ty konflikty v některých oblastech jsou propojeny pak dál, že jo, s organizací toho prostoru, přírodními podmínkami a podobně, takže vlastně zamyšlení se nad tím, že tenhle spor, nebo tahle věc, událost se neděje náhodně na tom konkrétním místě, ale má to své nějaké důvody. I zase sousední země to bohužel vidíme tento rok velmi důrazně, že hraje roli i to, jakého máme souseda. Jo, kromě třeba velikosti státu, tak to, s kým sousedíme, velmi výrazně ovlivňuje to fungování našeho státu. No, a to je něco, co si třeba nevybíráme, že? Nebo určitě si to nevybíráme, je to vlastně náhoda. A politická geografie, stejně zase jako další geografické disciplíny, hodně podporuje interdisciplinární charakter mezi předmětové vazby, protože tam vazba na další obory, můžou studenti, žáci třeba propojit už svoje znalosti. A myslím si teda, tak jste tady, předpokládám, zeměpisáři nebo možná učitelé společenských věd. Víme všichni, že my máme ve škole nějaké, máme vědní obory, máme ve škole nějaké předměty, ale život samozřejmě není rozdělen do škatulek, není rozdělen na biologii a fyziku a chemii a politologii, historii, ale všechno je propojené a ta geografie, i ta politická geografie, k tomu dává báječný prostor a si tohle uvědomit, pracovat na tom s žáky, kteří někdy vlastně, to vím ze zkušenosti, se zasekávají v těch předmětech a pak říkají, no ale to tady nemůžeme řešit, tohle není čeština, tohle není dějepis, tak proč se bavíme o dějepise? Tohle je samozřejmě něco, co nemůžou si do života nést, je potřeba pracovat na těch vazbách. Osobně vidím v politické geografii velký potenciál v oblasti vlastně výchovy lidí jako občanů a voličů, aby se orientovali v tom, co se děje ve světě a mohli se vlastně informovaně rozhodovat u voleb, aby mohli vlastně vyhodnocovat, být součástí té společnosti nějakou aktivní nebo alespoň ne takovou, která prostě se nechá snadno vláčet, nechci říkat třeba rovnou nesmysly a dezinformacemi, ale prostě uvažovat o tom, co se jim říká a mít nějaké znalosti a dovednosti, aby prostě byli schopni vlastně toho života a třeba i pomáhat té společnosti se nějak rozvíjet. Možná to na první pohled nevypadá, ale je politická geografie hodně propojená s klimatickými změnami, které často se možná více probírají ve fyzické geografii, ale ovlivňují zase ty konfliktní třeba oblasti, sucho, záplavy, organizace států a samozřejmě zpětně i politika, rozhodnutí politická ovlivní ty změny. Takže v tomhle aktuálním velmi palčivém tématu i ta politická geografie může pomoci. A to je moje takový jako dovětek. Myslím si, že politická geografie zase z toho, už jsem se, co jsem říkala, podporuje velmi empatii, právě si uvědomění toho, že některé věci si ty státy, společnosti, skupiny lidí skutečně nevybírají a nějakým způsobem ovlivnila třeba to, že některý stát světový je ve velmi špatné situaci, třeba ekonomické, sociální, tak to má často nějaké historické kořeny nebo právě to kolonizace nějakým dalším státem, ať už sousedním nebo nějakou třeba evropskou mocností, takže si uvědomění, že ty rozdíly třeba, že my se máme u nás relativně dobře a někde se mají mnohem hůře, to není tím, že ti lidé tam jsou hloupí, nešikovní a podobně, spíš, že to je výsledek nějakých okolností. Tak. No a teď jsme tak, proč učit politickou geografii a proč neučit, jaká jsou úskalí výuky politické geografie. A tady bych chtěla, pokud byste vy napsali, pokud máte třeba, proč jste vlastně tady, třeba vás to zajímá, protože máte s tímto
oborem nějaké problémy nebo trošku obavy, tak jestli vás napadají nějaké úskalí, nějaká úskalí výuky politické geografie. Takže co já tam zatím vidím, se opakuje, že se vše neustále mění rozhodně. Úskalí může být, že je to neobjektivní, respektive asi, že je těžké být nějakým způsobem objektivní v takových případech určitě. Je to samozřejmě jiné, než když povídáme třeba o sobce. A oddělení vlastních názorů, dobře, to je velmi těžké. Tady jsou zmíněny výslovně, Martin Kulhák zmiňuje, děkuji za to, zejména aktuálně probíhající konflikty. Je samozřejmě snaží bavit se o konfliktech, které už třeba skončily, nějakým způsobem jsou vyřešené, než o těch probíhajících určitě. A s tím souvisí politická orientace učitele určitě. Cizinci ve třídě rozhodně a bohužel letos se to ukazuje. Super kontroverzní témata, aby byl učitel nestranný, velmi těžká úloha určitě. Tam je možná, děkuji moc za všechny názory, asi se dost na tom shodneme. Tam je možná otázka, jestli být za každou cenu nestranný. Chápu, co tím myslíte, objektivní ano, ale nestranný v případě nějakého útoku nebo zjevného bezpráví není asi na místě zachovávat nestrannost, to je ale můj názor a chápu, že je to problematické, tak ještě se nám tady objevilo něco v otázkách. Je třeba stále být v obraze. Super. Tak jo, děkuju. Tak, ano, hlavní problém politické geografie je, že situace se proměňuje, některé věci pomaleji, ale některé velmi rychle, ze dne na den se může něco stát a sopka se může vybuchnout, ale třeba nějaké geologické podloží nebo biosféra se nám ze dne na den nezmění, nebo klimatické pásy, takže tohle je opravdu obtížné. Úplně se dovedu představit, máme připravenou hodinu na náhorní Karabach a bereme to jako uzavřený problém nebo věc, nebo takovou jako zmraženou, pak máme to připravené a podíváme se na zprávy a zjistíme, že došlo k novému útoku nebo se tam něco změnilo. Musíme na to vlastně velmi rychle reagovat. To je určitě velký problém této oblasti, určitě. A tohle vlastně jste taky zmínili, že jsou to citlivá témata, může to být citlivé pro učitele, jsme lidi, takže můžeme tam mít i nějaký svůj zájem, může se to nás nějak osobně i dotýkat, nějakého důvodu, co se děje. Může to být citlivé pro některé žáky, zejména, to jste zmínili velmi dobře, pokud jsou ve třídě žáci třeba z té dané země, což teď vzhledem k válce na Ukrajině je situace, kterou prostě řešíme, musíme řešit ve škole, ale samozřejmě se to týká i dalších zemí, máme ve třídách další žáky z dalších zemí, takže je potřeba v takovém případě to brát opatrně, aby se to těch daných dětí nedotýkalo a třeba zjistit si dopředu, jestli o tom chtějí mluvit, nechtějí mluvit, dát jim nějakou možnost třeba ze třídy odejít. Dneska se to týká samozřejmě ukrajinských dětí, ale i dětí z Ruska. Jo, tohle ty děti za to, že jo, nemůžou a může to pro ně být velmi těžké. Takže určitě ta objektivita, nestrannost, případně umění, možná bych k tomu přidala říct, toto je můj názor a pojďme s tím dál pracovat. Je někdy těžké třeba učírovat tu diskuzi. Může být i třeba pro učitele těžké reagovat na věci, které žáci říkají a které je potřeba, můžou to být zase nějaké z jejich strany, můžou různě zkoušet, že jo, nemusí se to ani myslet,
i třeba rasistické projevy nebo nějaké hlášky, oni to nemusí ani myslet, že je mnohdy zle, ale jenom to tak zkouší, tak na to reagovat nějak adekvátně s odstupem, tak to je velmi těžké. Někdy, a s tím jsem se setkala já, se můžeme setkat s nesouhlasem rodičů. Já jsem zmiňovala, že mám jako svoji specializaci migraci, které jsem se pořád se jí věnuju, ale věnovala jsem se jí velmi zblízka, dlouhodobě. Dělala jsem workshopy o migraci, které rozhodně nebyly žádné agitační, byly to prostě workshopy na téma migrace ve světě, odkud tam lidé se stěhují, proč, podobným způsobem, a stalo se víckrát, a stalo se to i mým dalším kolegům z této oblasti, že rodiče řekli, že prostě tohle nechtějí, aby se jejich děti učili, jo, aby prostě se mluvilo o migraci ve škole, takže to může být taky problém. A častý problém, s kterým jsme se setkali my s kolegy, když jsme se věnovali projektu, který vám za chvíli představím, byl nedostatek materiálů. Ono to samozřejmě souvisí s tím, že se to pořád mění. Takže je těžké vytvořit materiál, který bude třeba dlouhodobě platný. Zase jde to třeba u nějakých ukončených věcí nebo o nějakém období třeba o 90. letech, řekněme, tak ta 90. léta samotná už se nezmění, ale třeba situace v náhorním Karabachu nebo ve Venezuele se prostě mění, takže je těžké najít třeba nějaké aktuální materiály. To jsme vlastně, myslím, že se dělali takový průzkum a byl to častý vlastně, časté takové úskalí učitelů. Tak jo. To, co já jsem zmiňovala před chvíli jako výhodu, tak je i nevýhoda, a vy jste to vlastně v těch svých námětech taky teďko psali, že ten interdisciplinární charakter vlastně dává velké nároky na učitele, na to, aby znal alespoň něco třeba z historie, protože když se bavíme o současné situaci, nějakém třeba na světadíle, regionu, městě, tak vždycky potřebujeme k té politické situaci třeba nějaký vývoj, že jo? Potřebujeme tomu rozumět, byť třeba ne do detailu, nepotřebujeme vždycky nutně vědět letopočty, data, ale potřebujeme se v tom orientovat, takže určitě historie, určitě třeba nějaké kulturní záležitosti, záležitosti týkající se náboženství a podobně. Takže to jsou velké nároky na toho učitele, aby se v tom všem orientoval a dovedl to třeba těm žákům předat, nebo byl připraven na jejich otázky, protože samozřejmě víme všichni, že děti mají otázky a studenti často zvídavé, někdy trochu odbočují, ale prostě je potřeba s tím pracovat a to je samozřejmě náročné. Tak. Takže tohle mám já tady hlavní, vy jste tam přidávali nějaké další vaše náměty, zkušenosti. No a teď, protože my jsme s kolegy z Přírodovědecké fakulty si byli vědomi tady toho problému, že často nejsou materiály a je to téma obtížné a přitom důležité ve výuce, tak jsme realizovali projekt, jeho název máte tady, to teď není potřeba číst, ale zaměřený na výuku témat politické geografie, zejména na středních školách, ale určitě je tam mnoho věcí, inspirací, které můžete použít i na druhém stupni. Samozřejmě to bude třeba trošku upravit nebo nějak se to pojmout jinak, ale rozhodně to není, ty výstupy nejsou jenom pro střední školy. I jsme některé z nich testovali na základních školách, takže víme, že to funguje. A vlastně v tom projektu jsme se sešli několik kolegů, kteří máme právě různé zaměření v rámci té politické geografie. Kolega Libor Jelen například se věnuje konfliktním oblastem, on je teď hodně hodně často vidět i třeba v televizi, takže jste ho možná viděli. David Hána, který byl hlavním řešitelem projektu, se věnuje politickému rozhodování, ale třeba poslední dobou se ho hodně věnuje politickému graffiti, což je věc, kterou máme v metodice, hned vám to řeknu jako téma, a je to třeba věc, která může žákům to nějaké téma dobře přiblížit. Můžete třeba mapovat graffiti, spoustě dětem přijít cool a nějakým způsobem zajímavé. Tak a výstupy toho projektu já vám je teď představím a nějakým způsobem okomentuju, co tam najdete, co si myslím, že je třeba na nich nejdůležitější a
velmi doufám, že vás to bude inspirovat k výuce. Budete mít v té prezentaci, vidíte, že budete mít odkazy, kde ty materiály najdete, takže si je pak budete moct projít, jsou volně ke stažení a budeme jenom rádi, když s nimi budete pracovat. Tam jsou vlastně hlavní výstupy, je metodika, kde jsou jednak nějaké obecné nápady, obecné věci k tématům politické geografie a pak jsou tam i konkrétní vypracované aktivity, které v podstatě, pokud se vám budou líbit, můžete vzít, okopírovat, přečíst si návod a jít s nimi do třídy. Takže doufám, že si tam něco najdete. Součástí taky je soubor mapových listů, na ty já jsem osobně docela pyšná, myslím si, že se nám to povedlo, já vám ukážu jeden z nich. A potom také webové stránky, kde jsou na portálu Geografie nás baví, kde jsou nějaké další třeba aktivity, které můžete využít. Tak, my jsme se v tom projektu, protože samozřejmě nelze pojmout celou politickou geografii naraz, tak jsme se soustředili na 8 témat a vlastně ty výstupy i se orientují na jednotlivá ta témata, jsou mezi sebou provázané, ale pokud vás třeba bude zajímat, učíte nebo prostě myslíte si, že pro vás u vaši výuku se víc hodí jedno z těch témat, tak si můžete prostě z toho vlastně vyzobat jenom věci k tomu jednomu tématu. Jo, takže určitě je jasné, že zase každému tématu třeba se nelze věnovat do stejné míry, tak to prostě je. Ale můžete vlastně se podívat na jednotlivé aspekty těch témat. Tady je vlastně ta metodika, já ji mám teda i tady vytištěnou, ale nešla do tisku standardně, je hlavně k dispozici v PDF-ku. Je to dané jenom jednak samozřejmě snahou ušetřit, neměli jsme na to finance. Druhá věc je, že dneska stejně často stahujeme jako učitelé věci, máme elektronicky, něco se z nich vytiskneme, třeba jenom část, ukopírujeme tu aktivitu, takže není vždycky potřeba to tisknout. Co ta metodika obsahuje? Jednak obecný úvod k politické geografii, takže třeba jenom pokud se jako učitelé chcete trochu ujasnit, co jsou ta témata, přístupy, tak se na to můžete podívat. Jsou tam rozšiřující texty k jednotlivým těm tématům, co jsem vám teďko ukázala. A ty tam máme hlavně proto, že je jasné, vy jste to zase sami zmínili, je hrozně těžké jako učitel o všem si, že není v našich silách si o každému tématu načíst nějakou knihu nebo 10 knih, takže jsme se snažili vlastně připravit nějaké shrnutí, je tam vždycky terminologie, co by vlastně měl učitel znát a měl by znát i žáci, protože to je další věc, že snažíme se předat žákům, aby terminologie by používali správně, protože novináři, politici často to nedělají, ohýbají různě ty pojmy a zaměňují je, takže to tam je vlastně takové vyjasnění k tomu a vlastně stručně třeba shrnuté to téma, co je to nejdůležitější, jaké jsou nejdůležitější koncepty a podobně. Je tam vždycky slovníček pojmů a jsou tam v té metodice, jsou příklady metody výuky, jednak obecně, je tam třeba práce s textem, jakýmkoliv textem, ale právě potom už jsou tam vyloženě vypracované aktivity, těch je tam celkem 20, jsou vlastně rozstříděné podle těch témat, vždycky je tam instrukce, co potřebujete a ty materiály rovnou připravené, případně třeba odkaz, kde budou aktuální materiály. Je tam třeba jedna aktivita z daty statistického úřadu a jasné, že to se mění. Ale vy potom, když půjdete na stránky toho statistického úřadu, tak si můžete vlastně aktualizovat tu aktivitu poměrně snadno. A jsou v té metodice zdroje. Další jednak literatura, jednak právě webové stránky a těm daným tématům, takže to zase pohromadě, aniž byste vy museli třeba si je vyhledávat. Takže třeba pokud máte vyloženě málo času nebo prostě nechcete číst tu metodiku, doporučuji jenom se třeba podívat na ty zdroje, a co tam je a třeba vás to inspiruje k nějakému dalšímu využití. A jsou tam
tipy na filmy, knihy a práci v terénu. Kromě těch už vyloženě zpracovaných aktivit. Je to proto, že my vlastně věříme v tom týmu a já osobně vám to ráda taky předala a doufám, že se shodneme, že třeba je velmi dobrý nástroj žákům předat nějaké téma tím, že se společně podíváme na film, ale ne na dokument. Nějaký film, který se třeba natočil v dané zemi nebo o dané zemi, nějaký příběh. Já vám v zápěti potom ukážu jeden takový konkrétní můj oblíbený film jako aktivitu. A vlastně prohloubujeme tím ten zážitek, můžeme si povídat o tom, co se tam děje a zasazovat to do toho geografického, historického kontextu. Takže tam jsou zase, každý z nás kolegů dal nějaké tipy, co je možné použít a práci v terénu, spíš taková ta místa, kam je možné zajít, co je možné dělat venku ze školy. Tak. Teď těm mapovým listům. Ty mapové listy vlastně jsou připravené primárně na tisk na A3, ale můžete si je vytisknout na A4 nebo se s nějakým způsobem s nimi dál pracovat. Jsou ke stažení úplně volně a vypadá to takhle s tím, že každý ten mapový list je tam česky i anglicky. Je to proto, že jsme se prostě rozhodli, že dneska už často žáci umí anglicky nebo řada z nás učí na různých bilingvních školách, takže jsme je vytvořili rovnou dvojjazyčně. Já už sama jsem to tak využila, nebo někteří moji teda starší studenti na středních školách, oni už dneska často umí velmi dobře anglicky a může to pro ně zase být nějaká další motivace, jak se rozvíjet svůj jazyk a vlastně získat zájem i o tu geografii. Tady ten mapový list migrace vlastně je rozdělen do tří částí. Většina těch mapových listů to takto má, jsou tam různé úhly pohledu. Tady máme vlastně jednu tu mapu zachycující Evropu, situaci v Evropě z hlediska migrace. Je tam Česko a je tam vlastně graf, ten vpravo dole, který zachycuje migrační proudy ve světě. Zase je možné využít ve výuce jednu z těch map, můžete využít všechny. Ideální je vlastně to nasledování nějakých vzorců, jaké jsou rozdíly, kde žije nejvíc migrantů v Česku a podobně. Jo, takže vlastně můžete pracovat s tímhle, můžeme tady na tom i využít, povídat si o kartografických metodách, pokud se tomu věnujete z žáky, tak ty mapové listy vlastně jsou k tomu ideální, vždycky jsou tam zase i zdroje dat. Tak to, co já třeba dělám s tímhle konkrétním mapovým listem, většinou mám připravenou sadu otázek, žákům ty mapové listy rozdám a oni vlastně mají vyhledat ty informace, pracovat s tím, co tam vidí a vysvětlit třeba ty rozdíly. To znamená, pracovali jsme s tím, že měli z té mapy, z toho kartogramu Česka se podívat a říct, v jakých oblastech Česka žije nejvíce imigrantů a potom to vysvětlit. Takže jsme pracovali s tím, že je to že nejvíce ve velkých městech, při hranicích, v různých průmyslových oblastech a podobně. A může to být podklad pro nějakou diskuzi a všeobecné trendy, protože tohle je třeba věc, která je platná nejenom pro Česko, ale zpravidla ve všech zemích nejprve imigranti přicházejí do větších měst, protože je to pro ně samozřejmě jednodušší. Takže tohle je příklad jednoho z těch mapových listů. Tak a teď vám ukážu aktivity, dvě jsou přímo z té metodiky a jedna je další, co jsem použila teďko nedávno, taková aktuálnější, takže ji třeba budete moci hned taky využít s nějakým třeba obměnami samozřejmě a podle toho, co vy potřebujete. Tak tady vlastně teď vidíte myšlenkové mapy. Myšlenkové mapy jsou dobrý nástroj na utřízení myšlenek.
Lze je použít na evokaci k tématu, to znamená, můžeme opravdu začít tím, že řekneme nějaké téma, že tady jsou vidíte lidská práva, může to být Evropská unie, a dáme vlastně žákům volný prostor psát a nějak si seřadit ty pojmy úplně na začátek. Můžu to dělat sami, můžu to dělat ve skupině. Tady vpravo, když se podíváte na ta lidská práva, tak tam to, ta myšlenková mapa je využitá tak, že to první je určitá evokace na začátku, co mě napadne, na co mám právo. Je tam OSN jako organizace, která se zasazuje o dodržování lidských práv. A dole je to potom barevně doplněné o další věci po probrání té dané látky. To znamená, můžeme se vlastně k té myšlenkové mapě vracet, jo, nechat si ji třeba nalepit do sešitu, snažit se teda, aby žáci nestratili, to někdy může být problém, ale vlastně pracovat s tím. Nejdřív si udělat tu evokaci, říct si, co vím, a potom si to doplnit o to, co jsem se dozvěděl, co třeba chci zpřesnit. O tom povídáme, čte se nějaký článek nebo se podíváme na video a já si vlastně ty nové věci tam přidám do té mapy. Takže je to třeba tahle možnost. Vlevo ta myšlenková mapa je zaměřená na zahraniční politiku ve vztahu k tématu mezinárodní integrace, to znamená členství v mezinárodních organizacích, armáda, kde působí třeba česká armáda. Zase je to tam ve dvou barvách, kdy vlastně byla vytvořena ta myšlenková mapa ve dvou fázích a postupně se tam vlastně doplňovaly nějaké informace. Dá se úplně taky použít nejenom na tu evokaci a doplnění, ale i jako zopakování, to jsem použila nedávno, na zopakování nějakého regionu, tak vytvořit vlastně myšlenkovou mapu. Samozřejmě je potřeba studentům trochu říct, jak to vypadá, ale je to vlastně, tady máme zase i nějaký přesah na organizaci vlastních myšlenek. A třeba takhle se dá zpracovat lecjaké téma i k maturitě. Takže to může být i prostředek, jak studentům ukázat, že tohle můžete dělat, nebo nezvládáte číst třeba dlouhý text, nikomu to nejde, tak si může takhle zorganizovat myšlenky. Tady ty mapy, co vidíte teď, myšlenkové mapy, teda myšleno, tak jsou dělané Pixou, ale můžou se dělat dneska i počítačově, zase každý má jiné preference, takže je možné využít různé softwary. Může to být zase třeba domácí úkol, třeba dobrovolný domácí úkol, nebo pokud jste někdy v počítačové učebně, tak si vlastně můžete tohle zkusit udělat společně. Tady zase v té prezentaci dole vidíte, že je odkaz na tenhle konkrétní software, což je webová stránka, je zdarma, takže nemusíte nic platit, nic si stahovat. A vlastně je možné si vytvářet i takovéhle myšlenkové mapy. Tady je samozřejmě velká výhoda v tom počítači, že si můžete s tím hýbat. Jo? Vy tam můžete tady dát to políčko třeba důvody migrace, ale můžete si ho potom posunout, nebo si tam dělat ty šipky, což je samozřejmě snazší, než když na papíře už pak to nechcete třeba škrtat. Zároveň ten papír a tuška má už dneska takový někdy trochu charakter neobvyklosti, jak hodně studentů si třeba už píše jenom na počítači nebo do tabletu, takže je dobré tyhle věci určitě kombinovat a ukazovat ty nástroje možné. Tak, další možnost, kterou tady máme, slibovala jsem ten film, tak tohle je můj oblíbený film, použila jsem to víckrát, pravda spíše se staršími studenty, ale to zase záleží na zvážení, jak tu třídu znáte. Film se jmenuje Persepolis, možná jste o něm slyšeli, je to teda i kniha.
Ten film už je z roku 2007, takže trochu starší a dneska víme, že situace v Iránu se zase mění, ale tím spíš třeba se můžeme podívat na nějakou historii. Tady vlevo vidíte, potom v té metodice ty aktivity jsou vlastně prezentované takhle, jak to tady je. Jsou tam nějaké klíčové pojmy, vzdělávací cíl, co budete potřebovat a jak dlouho to zhruba trvá. A tady vlastně ta myšlenka je taková, že se podívají studenti na ten film, který je teda kreslený, je to vidět na těch obrázcích vpravo, což pro ně zase může být nějakým způsobem atraktivní, jiné, není to dokument, je to nějaký dojem té hlavní hrdinky, která vyrůstala v Iránu, ale posléze vlastně jí rodiče, aby ji ochránili jako holku před tím, jaký byl ten režim, tak studovala v Rakousku, potom v Paříži a bylo to pro ní těžké, potom se vrátila. Takže tam hodně různých problémů s identitou, je tam ta migrace, je tam zachycená revoluce v Iránu a podobně. No a jak jsme to dělali my s kolegyní, je, že jsme se podívali na ten film se studenty a potom vlastně se vytváří poster. Zase dneska můžete dělat poustry elektronicky, je to v pořádku, ale já třeba si myslím, že vzít flipchartové papíry, fixy, lepidlo a nůžky je úplně super. Pořád mám dobrou zkušenost, že to studenty baví, neofrňují se, je to pro ně zase do značné míry změna. A vlastně ve skupině vytvářeli poster na určité konkrétní téma, otázku k tomu filmu. Jo, a s tím, že je tam potřeba samozřejmě dodat ten nějaký obrazový materiál, tady jsou třeba print screeny z toho filmu, ty se tisknou snadno, protože je to právě takhle černobílý film. Je dobré se předtím podívat na mapu nebo ji dát k dispozici, může být součástí toho posteru, může to být i mapa Evropy, právě protože je tam ta migrace, můžu tam zakreslit migrační proudy. A potom vlastně můžou ty poustry, může být nějaká prezentace těch poustrů, můžou se někde vystavit, může se to udělat i výstava třeba na chodbě školy. A mám s tím, já teda říkám, spíš se staršími studenty, ale velmi, velmi dobrou zkušenost. A tímhle způsobem určitě je možné pracovat i s mnoha dalšími filmy. V případě toho Iránu třeba já bych tam dneska navázala tím, a mám to v plánu takhle udělat, že se na to se studenty podíváme, uděláme si poustry, prodiskutujeme ten film a potom vlastně půjdeme k tomu aktuálnímu dění. Budeme říkat, jak je to v Iránu teď, co třeba je ve zprávách, co vidíme, že se tam děje. A vlastně ten film a ta zkušenost té autorky může být jako podklad i porozumění toho, co se v té zemi děje dneska. Protože mnoho těch věcí, proti kterým dnes v Iránu ženy demonstrují, jsou zachycené i v tomhle filmu. Tuhle aktivitu zkoušela i jedna kolegyně, teda já jsem říkala, že jsem ji spíš zkoušela se staršími žáky na střední škole, teda i vysoké, ale kolegyně jedna naše zkoušela i na základce na druhém stupni a měla z toho teda velkou radost. Takže myslím, že to funguje i prostě třeba 8., 9. třída. Určitě se dá použít. No a poslední úplně konkrétní aktivita je práce s textem s rozhovory. Jedna věc je určitě pracovat s různými texty aktuálními nebo třeba kapitoly z knih, ale rozhovor je takový zajímavý formát, který může přiblížit to dění. Může to být rozhovor s někým, kdo tu situaci zažil, nějakým politikem, což je tady tenhle případ, nebo s tímkoliv dalším. A tohle je vlastně aktivita, kterou já jsem realizovala někdy před měsícem a kousek v Septimě, znamená předposlední ročník střední školy. Měli jsme severní Evropu, měli jsme tam Pobaltí a vzhledem k tomu, že Pobaltí
je poměrně exponované z hlediska geopolitické situace a v dnešní době obzvlášť, tak jsem vlastně kromě nějakého výkladu a povídání o těch zemích celkově, tak jsme navázali tím, že jsem našla tři rozhovory, všechny teda vyšly v Respektu. Dělám jim trochu reklamu, ale myslím, že si to zaslouží. Uvedli jsme to teda i trochu diskuzí o médiích, o tom, jaké že jsou různá média a že si máme dávat pozor na to, odkud články čteme. A potom vlastně dostali každý žák jeden z těchhletěch rozhovorů, byly vlastně tři různé, každý dostal jenom jeden, měli si za úkol ho přečíst. Chtěla jsem a snažila jsem se donutit, aby se tam podtrhali nejdůležitější věci, protože to je nějak jako problém a byl to problém teda vypíchnout z textu to nejdůležitější nebo nějakým způsobem se zamyslet, které jsou ty klíčové věci. Někdo to zvládal v pohodě, někteří studenti teda výrazně méně. Takže to bylo takové jako trénování práce s textem. A potom jsem je rozdělila do skupinek tak, aby vlastně v té skupince byly zastoupeny všechny ty tři rozhovory zástupci těch tří států a vlastně měli je porovnat, jestli ten přístup těch jednotlivých politiků je stejný, na čem se shodnou, někdo je možná důraznější, někdo méně. A je tam ještě jeden takový aspekt, že jeden ten rozhovor s tím lotyšským ministrem vyšel těsně před válkou, ne úplně těsně, ale už o té válce se tam vlastně mluvilo, takže oni měli i za úkol si vlastně všimnout toho posunu, v čem se to mění, co se třeba naplnilo, co tam ten ministr předpokládal. On už tehdy tam mluvil o roli Německa, o tom, jak je důležité, že Německo, když bude blokovat nějaká ty opatření, tak to nebude mít moc úspěch ze strany Evropské unie, takže už tehdy tam to bylo diskutováno, takže jsme pracovali i s tímhle. A pak vlastně jsme si to společně shrnuli. Myslím si, že se to teda docela povedlo, i když velký třeba tady problém byl, že studenti čtou různě rychle, tak to práce s textem přímo v hodině asi jste taky zažili. Jeden ten rozhovor s tou estonskou premiérkou je o něco delší, takže tam trošku časově nevycházelo, respektive někdo musel počkat, někdo ještě četl. To mám takový jako největší výtku sama na sebe, ale jinak si myslím, že na to uvědomění si třeba toho významu Evropské unie a na to pro tyhle ty tři státy, to bylo poměrně funkční, aby jsme protože jsem jim o tom předtím říkala, jo, že ty státy se strašně rychle snažily se zbavit toho dědictví Sovětského svazu a vymezit se proti tomu Rusku, s kterým sousedí, takže je to pro ně opravdu velká hrozba, dneska samozřejmě tím spíš, ale ne jenom dneska, je to dlouhodobě tak, takže vlastně nějakou ilustraci té situace a prostě propojení toho, jak ty státy třeba i kvůli tomu se spolu snaží spolupracovat. Takže tady vlastně se to i takhle hodilo, že Respekt vydal tyhle ty tři rozhovory s těmi zástupci těchto tří států. Takže tady zase dovolím si nastílet přímo odkazy, třeba využijete přesně takhle, nebo vám ty rozhovory budou inspiraci k něčemu dalšímu, nebo najdete třeba jiné, které se vám samozřejmě budou hodit víc. Tak, že to jsou moje konkrétní velmi návrhy, ale zase doufám, že zejména vám dají nějakou inspiraci tomu, co se dá. A jenom doplním to, co ještě jsem říkala, aby vlastně zmiňovali jste vy hodně, že je těžké a je to tak vlastně sledovat, co se děje, tak bych vás chtěla upozornit na knížku, ona to bude řada knížek, Konfliktní regiony světa. Tohle zatím vyšla letos, nebo možná na konci loňského roku, Evropa, kterou právě napsal kolega Libor Jelen od nás Přírodovědecké fakulty a je to, myslím, přesně ten materiál, který můžete použít jako učitelé
když potřebujete rychle si projít nějaký konflikt, tady vlastně je Balkán, je tam samozřejmě Donbas, Podněstří, Kavkaz, ale je třeba Katalánsko, Skotsko, to jsou věci, které teď je třeba aktuální vzhledem k Brexitu. Skotsko se opět snaží o nezávislost, nebo část obyvatel Skotska. Tak tady v té knížce je vždycky na pár stránek shrnutí té konkrétní situace. Já to teď používám a myslím si, že je to povedené na přesně ten rychlé prostě připomenutí, že jo, neříkám, že to nevíte, ale prostě je těžké mít všechno v hlavě a potom si to vlastně třeba doplnit o to aktuální dění. Ta řada by měla pokrýt všechny světadíly postupně, která to trvá, takže doporučuji tohle. A pak vám určitě, řada z vás určitě zná geografické rozhledy, doporučuji jako zdroj a je to výborný zdroj i textu, které můžete, ne všechny, ale řada z nich se dá přímo nazdílet studentům, takže třeba jako rozšiřující četbu nebo nějaký zase třeba domácí práci nebo právě v hodině. Já je často používám, protože zase záleží přesně na konkrétním článku, ale jsou psané tak, aby nebyly příliš odborné. Takže se s nimi dá dobře pracovat. Teďko v září to číslo vlastně poslední je postsovětský prostor, takové aktuální, nemělo to být tak aktuální, bohužel se to stalo aktuálnějším. Takže je tam řada věcí o Rusku, o Sovětském svazu, takže to můžete třeba využít k té nejaktuálnější, tady pro nás teď nejpalčivější situaci. A vlastně kromě posledního ročníku ty články geografických rozhledů jsou, pokud nepředplácíte, tak jsou zdarma i ke stažení v PDF-ku na webu. Takže můžete snadno stáhnout, nasdílet studentům nebo si vytisknout. A jsou tam k těm článkům, k řadě z nich, zase ne ke všem, tipy na aplikaci do výuky. Jo, takže i třeba rovnou jsou tam připravené otázky k diskuzi třeba, nebo je tam návrh webu nebo nějakého datového zdroje, který vy můžete se studenty použít. No, je tam, jděte na tenhle web, podívejte se na tyhle informace a porovnejte to a to. Je tam třeba z jara článek, který srovnává Haiti a Dominikánskou republiku a tam je právě srovnání nějakých údajů, takže pojďme se podívat na tyto, na tenhle index a podobně, proč je to jiné, co to způsobilo a podobně. Takže to velmi, velmi doporučuji jako zdroj taky, nejen přímo pro vás, ale i pro vaše studenty. Tady teda hlavním zdrojem dneska byla ta metodika. Nejvíc doporučuji ty mapové listy těm jednotlivým tématům. Mrkněte na to a doufám, že vám pomůžou právě v těch těžkých tématech, která jsou vlastně sice aktuálně právě proměnlivá a že vám pomůžou nějak se v ní lépe uchopit ve výuce. Tak jo. Tak, tím děkuji za pozornost. Tady máte e-mail, bude v té prezentaci, takže pokud třeba chcete něco probrat, jo, ráda s vámi třeba i zamyslím na nějakým konkrétním tématem. Neříkám, že vím všechno, vůbec ne, ale zajímá mě to a můžeme i něco probrat třeba jenom ve dvou nebo s skupinou vašich kolegů. Budu moc ráda. A děkuji za pozornost.